máte tady volno? Jestli není volno jinde, tak jo. Jednu whisky. Jste kovboj? Ne, dostavník bez koní. Jo, jsem kovboj. Pistolník? Taky. Psanec? Ko? Psavec? Psanec? Psanec, nevím. Asi jo. Zelenáč, to mám rád. Psanec. Co můžu vás vůbec pozvat na drink? Jo, ale dvojitej. Dvojitou whisky. Kdo tě sem prsk, čověč? Díky. Nazdar. Ty máš otázky jako já včera zrovna. Vyjdu před salón a tam takhle hafo lidí. Tak je takhle rozhrnu a na zemi leží frér, má díru do palice, krev z pusy, otevřený oči. Říkám, koukám, zastřelenej. Johnny říká, jo, zastřelený. Koukám, mrtvej. Říká, jo, mrtvej. Nějaký hráč. Říká, jo, hráč. Falešnej? On říká, je, falešnej. Říká, jako pokr, jo, karty, jo? A on, ne, housle. Kamaráde, takhle to tady chodí. Vy jste viděl mrtvolu? Viděl mrtvolu? Já jsem jich tady metráky vyrobil, kamaráde. Máš štěstí, že takovýhle zelenáče nestřílím, páč, to je pod můj úroveň. Ale radši se mnou buď. Barmane, ještě jednou tady, šéfovi. Dáme si dvě dvojité, asi si sednem, ne? Barmane, jibni prdeli, hoď nám to ke stůl. Hergo, ten klavírista hraje dneska kraviny. On se to teprv učí. To má vrozený asi. Už mě svrbí ruka. Ještě tam nejde něco. Od zbožka tě rozstřílím na krupici. Krucina, alfa. Musím každý den někoho sejmout. Jinak mám blbý sny a mám noci tíky. Víte, já jsem tady novej. Ale slyšel jsem o západu hrozný historky. Máš kliku, páč, tady sedíš ze živou legendu. Já jsem takzvaný karanténa kit. Neboli márnicovej byl, alias šestikulovej ček. Šestikulovej ček. Jako šest. Ne, jako takhle šest. Tam je to, jak má být. Nic. O jednom souboji. Ale to jsi slyšel ten příběh, jak mi v Tombstoneu natřeli koně na zeleno? Ne. Přijdu ke koni a kůň natřeli na zeleno. Tak jsem vletěl do baru, říkám, který hajzl mi natřel koně na zeleno? Zved se frajer jak hora. A říká, a proč, to jsem byl já. Říkám, no ne, jenom kdy to uschne, abych mohl chodit domů, že? Nakonec jsem toho koně prodal, asi to byl voják, protože se mu líbila zelená. Furt na tom koni hledal mouchy, že prej je slepej. Tak jsem vzal laso, švihnul jsem koně přes prdel, on se rozoběh proti baráku a upad hrabal těma nohama ještě. Říkám, vidíš, že je slepej? A říkám, ha! On není slepý, on je tak odvážný. Kamaráde, já ti něco povím, já mám pivku na celý svět. Ale nejvíc koho nesnáším, to jsou ty rudý ksichti a ty indiáni. Tady jsou indiáni. Tady je indiánů jak zresavých brabec. Mám s nima takový plán, hlavně s těma siuxama. Udělat z nich indiánský kmen bez pén. A co vám udělali? Co mi udělali, kamaráde? Ha! Co mi udělali? Honili mě v prairi, nastřílili do mě šípu, že jsem vypadal jak dikobraz. Potom mě tady nějaký uskapuloval. Ajzlovem. Plechovkou starou rezovou mě udělali asi. Ještě mi tady udělali jizvu, podívej. A k tohle mi udělali. Od té doby se s nima taky nemažu, kamaráde. Jak vidím rudokošce, tak to má spočítaný.
Zrovna včera jsem přišel na panáka jeden. Nalil do sebe vizoura a udělal uf. Nalil do sebe druhýho a udělal uf, uf. Tak se mi ta bouchačka. Říká moc keca. Je tu místo. Indián, Indián. Já už musím odejít, mě jede vlak. Nebyl to je dobrý, no, mě teda žádný nejede zrovna. Tak jo, tak se mějte pěkně a no, to jsem rád, že vidím konečně Indiána. No, hezká rybička, pěkná, opravdu, to je, jo, sekerka na dříví, jo, nebo co. Indián já rád, no jo. Hej, já, hej, já, hej, já. Já mám strašně rád Indiány. Třeba takovýhle lidi mě lezou na nervy, ale Indiány já mám rád. Nakonec jsme všichni stejný, že jo, stejný lidi, prostě od jednoho manitu, ne? A my jsme pokrevní bratři, jo, tadyhle jsme takhle. Jedním z vás, no tohle jste mi jaký udělali vy, kurve, vole, jste mi udělali vy, vole, a jízlové, vole, ale já jsem rád, protože v létě to větrá a je to docela fajn. Takže já mám rád Indiány, no. Dáme si panáka, ne, tadyhle, rozdělíme se pěkně, tak. No jo. Ty moc kecat.